O víkendu 23. a 24. května se v areálu Motosport klub Hošťálkovice uskutečnilo mistrovství republiky v cross country. V rámci tohoto mistrovství závodili jezdci v různých kategoriích. Mohli jsme tedy zhlédnout jak juniory, tak také veterány, profi jezdce či závodníky na úrovni hobby. Kromě jednotlivců se na dráze předvedly také dvojice, které závodily v neděli. Závod se uskutečnil pod záštitou náměstka primátora města Ostravy, inženýra Lumíra Palizy. Hošťálkovičtí jezdci si však vedli opět skvěle. Jirka Sliška se v sobotním i nedělním závodě umístil na druhém místě. Matěj Sliška vybojoval v sobotu první místo a v neděli třetí místo. Marek Sliška, který také závodil, se v sobotu umístil druhý a v neděli první. V rámci dvojic jezdci Motosport klubu Hošťálkovice odnesli hned dvě prvenství. O to první se postaral Jirka Sliška spolu s Michalem Kuligem. V rámci hobby kategorie pak byli první Robert Cíkora a Tomáš Krištof. Všem našim jezdcům moc gratulujeme. Dvě desítky dětí se opět sešly v místní knihovně při další výtvarné dílně. Ta se konala ve středu 27. května 2015. Na této dílně si děti vytvářely vlastní obaly na knížky, které následně ozdobovaly barvami na sklo. Čekání na zaschnutí barvy si děti zkracovaly hraním her či čtením a výpůjčkou knih. Yep.